Tohle jen tak někdo nepochopí. Co vy? Zvládnete angličtinu pro nejpokročilejší? Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. A teď vás vítám na začátku tohodle, podle mě fakt dost vtipného videa, kde se spolu podíváme na super užitečný fráze ze skutečného života. A zároveň tak trošku otestuji váš intelekt. Ghostful idea. Tušíte, co tohle znamená? Co tímhle ten člověk původně chtěl říct? Yes. Jaká to duchaplná myšlenka. Ghost je duch, ful plný. Samozřejmě anglicky to je nesmysl. Víte, jak tohle říct správně? Yes. What a clever idea. Můžeme říct spirited idea, ale to fakt zní divně. Lidi to nepoužívají. Prostě what a clever idea, what a great idea, what a fantastic idea. Nápad jistě dobrý. Výsledky nebyly dobré. On the health. Jasný, brnkačka, jste fakt chytrý, tohle znamená na zdraví a správně je to, yes, cheers. Mimochodem, cheers se říká celkem často na zdraví, ale takový to ťukání se skleničkama, to úplně běžný není. A když jsem to poprvé firstu někomu udělal, malem jsem mu vylil pivo, ten mě koukal jako, wow, co děláš? Takže lidi to říkají, ale clink, ťukání není tak běžný. A co takhle, it doesn't have any price. Yes, tímhle někdo chtěl říct, nemá to cenu. Tohle by možná šlo použít, tak kdybyste v obchodě přišli a říkali, hele, tady není nalepená žádná cenovka. There isn't any price tag, bychom pak řekli. Ale nemá to cenu, ve významu nemá to cenu. Dělej, je na stole kytka, makej. Předpokládám, že jste řekli jednu ze dvou věcí a obě dvě jsou super dobrý. První je, it's not worth it. Tohle je spíš jako, hele, nestojí to za to, nemá cenu se s tím otravovat, prostě nebudem se s ním hádat, je to prostě, nestojí to za to. A ta druhá pak je there is no point. A to spíš jako hele, nemá to smysl, stejně neuspějeme, nebude to stát za to. Takže it's not worth it, there is no point, nebo there is no use. A co takhle? A prison makes music stronger. Tohle už je trochu těžší. Yes, basa tvrdí muziku. Ale tady žádný překlad nemám, protože evidentně prostě tohle se v angličtině neříká. Vlastně moc ani jsem to neslyšel nikdy říct nikoho. Každopádně basa asi jako, že tomu přidává grády. Malá vsuvka tady. Lidi často říkají, počkej, jak lidi anglicky ví, jestli myslíš to nebo to, jak to, že ty slovíčka mají dva významy, to my v češtině nemáme, ale máme. Takže třeba basa je vězení, hudební nástroj a čelo je to, do čeho se teďka plácám a zároveň je to taky hudební nástroj. A vždycky to je jasný, když někdo řekne, vrátil se z basy, víme, že nepřišel z hudebního nástroje. A stejně tak je to u angličtiny, když máte nějaké slovo s víc významy. A co takhle? She has released him to water. Yes, pustila ho k vodě, nebo taky můžeme říct, she gave him football boots, to řekl jeden můj kamarád v Persku a místní tím docela zmátl, tedy chtěl říct, dala mu kopačky. Víte, jak se tohle řekne anglicky? Hele, já bych hovorově řekl asi she dumped him, dump jako hodí do odpadku, prostě odhodila ho, she dumped him, anebo normální, jako standardní angličtinu bychom řekli asi she broke up with him, rozešla se s ním. A co takhle, give me an apartment. Yes, dej mi pokoj. To je mimochodem by bylo moc hezké, kdyby někdo mi takhle daroval pokoj s darem cenám nemovitostí. Každopádně anglicky bychom asi řekli give me a break, anebo leave me alone. Že give me a break, jako dej mi pauzu, nech mě na pokoj, anebo leave me alone, zase dej mi pokoj, nech mě bejt. A co kdybyste chtěli říct, nebo někdo řekl, he climbs on my nerves. To je, ano, samozřejmě, vy jste fakt dobrý, leze mi na nervy. Anglicky bychom to pak řekli, he gets on my nerves. Tedy jako dostává se mi na nervy a kdyby to bylo teď vás to štvalo, tak je lepší říct he's getting on my nerves. A co takhle, kdybyste někomu chtěli říct I have my teeth full of you. Opět správně, mám tě plný zuby, ale jak to říct anglicky? Oni neříkají zuby, ale asi by řekli yes, něco jako I'm sick of you, anebo I'm fed up with you. I'm sick of you, jako je mi s tebe špatně, I'm fed up with you, jsem s tebou znechucený. A na závěr, to nejlepší, a tohle je těžký, schválně. Co znamená overshooted teacher? Tady ono to neznamená nic, ale co si myslíte, že ten původní překladatel, ať už vtipně nebo nevtipně, chtěl říct? Yes, ostřílený učitel. Tohle bychom anglicky řekli asi jako experienced teacher. To je vyloženě zkušený učitel, ale kdybyste fakt chtěli říct jakože ostřílený, tak můžeme říct seasoned teacher. Season se původně, myslím, používal jako seasoned warrior, jako ostřílený bojovník, takže když ten učitel fakt už si zažil svoje, tak je seasoned teacher. Víš, jak ti děti říkají? Vím, ždímák. To už je po třetí s tou houbou. Po čtvrtý. No tak po čtvrtý, vidíš. Ale je to lepší, Maruško, než dát tomu jeho hajzlovi pár facek. Není to klasický tělesný trest, myslím.
Roberte, to už jsme řešili a došli jsme k závěru, že to tělesný trest je. A můžeme být rádi, ty vole, že se Pepa udržela, nedal mu přes zubu. Roberte, neříkej mi, ty vole, to je něco hroznýho, jak ty mluvíš. Jsem řek, ne. Myslím, že jo. Promiň, no. Mám od těch dětí, člověk tím načichne. Moc děkuji, že jste to dokoukali až sem. Budu nadšený, když mi dáte vědět, jestli nemáte ještě nějaký podobný vychytávky. Mně to přijde hrozně vtipné a zároveň mi to přijde jako super způsob, jak ten mozek zapojit, pobavit se, ale zároveň jak se naučit něco nového u těch správných věcí. Takže jestli máte nějaký podobný vaše oblíbené hlášky, dejte to do komentářů. Když budete chtít, klikněte na like nebo přihlásit se k odběru, tím mi uděláte radost. Ale to hlavní je, don't forget to stay awesome and dream big. Bye bye.